Schválně si tipněte, jaká témata řeší nejčastěji ženy s ohledem na tělo, intimitu a sexualitu. Tak s ohledem na tělo to bývá velmi často vůbec přijetí vlastního těla, témata jako nejsem spokojená s tím, jak moje tělo vypadá, nelíbí se mi, necítím se v něm úplně dobře. A co se týká intimity a sexuality, tak tam jsou propojená témata. Jednak touhy, potřebovala bych víc pozornosti od svého muže, potřebovala bych víc jeho naslouchání, víc jeho lásky, víc jeho péče, víc jeho lepšího naladění na mě. A já vám pak řeknu, s čím to i souvisí a jak s tímhle lze hezky pracovat. No a ve výsledku je to oblast sexuality jako takové, kde se setkávám často i s tématem a nemám chuť na sex, nebaví mě to, nebo naopak, mám větší chuť na sex než můj partner a trápí mě to, když mě odmítá. A další témata jsou propojené s tou nechutí a to bývá únava a určité vyčerpání. Nebo to, že muž se mnou chce mít sex jiným způsobem, než se líbí mně, chce to moc často, chce to moc rychle, nemám čas se na to naladit. A pak i v téhle oblasti zase figurují témata studu, nepřijetí se, pochyby, jestli jsem správně, často i obavy typu já jsem nějaká divná, na mě nic nefunguje, partner mě tak hezky hladí a já nic necítím a tak podobně. A někdy jsou to pak i témata těla ve smyslu nemoci těla, výtoky a vyčerpání, které vede až k onemocnění a nebo pak i různá gynekologická onemocnění. A já musím říct, že tato témata jsou velmi, velmi častá, i proto o tom mluvím, protože vím, že ženy si často připadají sami. Říkají si, já jsem nějaká divná, všichni ostatní jsou OK, všichni kolem mají super sex, jenom já jsem špatně, vypadám blbě, jsem zvláštní, cítím se provinile, že neprožívám tak, jak bych měla. Tyto představy pochopitelně se netýkají naštěstí všech žen, ale jsou tak hluboce zakořeněné v naší společnosti, že to stojí za to pojmenovat a povšimnout si toho, protože to pochopitelně vůbec není zdravé a absolutně nám to neslouží dobře ani nám ženám, ani mužům. I z toho důvodu právě ženám a i mužům i párům pomáhám skrze svou profesi. A konkrétně tenhle video pro vás vysílám z výcviku Kortač, pokročilý výcvik Kortač 2, který je zaměřený na profesionální výcvik práce s tělem a intimitou. No ale současně také teďka otevírám kurz, který je online, který je určený pro širokou veřejnost, je ho snadné absolvovat odkudkoliv na světě, v jakémkoliv čase, protože ta videa, meditace a akční kroky si můžete pouštět, kdy vám se to hodí. Ale tento kurz otevírám pouze dvakrát do roka a jeho druhý běh se spouští právě teď. A já jej po dobu 4 týdnů provázím, odpovídám na otázky a vy pak máte ještě celý rok na to, abyste se ke kurzu mohli znovu vracet a jak informačně, tak prakticky. Tenhle kurz Láska, tělo, intimita je zaměřený na to, abyste posílili kontakt se svým tělem, abyste se naučili mít svoje tělo víc rády, abyste se naučili ho milovat, respektovat ho, naslouchat mu, naslouchat svým pocitům a vůbec lépe rozumět svým pocitům a svým potřebám a ctít je. Dokázat je i komunikovat vůči svému okolí. A já vám můžu říct, že drtivá většina mužů na světě je šťastná, když jejich ženy jsou šťastné. Že muž si ze srdce přeje, aby jeho žena byla šťastná a spokojená. A tím, že podpoříte svoji radost a svoji spokojenost v životě, tak velmi pomáháte jak sobě, tak svému muži a celé rodině. A nevím, jestli slyšíte to, co já, ale možná ne, možná jo, protože já nahrávám na mikrofon a on trošku tlumí ty okolní zvuky, ale právě tady projíždělo auto, kde ze střechy auta nadšeně vykukovalo několik účastníků našeho kurzu. Tak,
a měli velkou radost. Tak já vás srdečně zvu, pokud byste chtěli vstoupit do Láska, tělo, intimita, ještě pár dní budete mít příležitost, všechno najdete na mém webu denisapalečková.cz a já si tak moc přeju, aby víc z nás bylo ukotvených ve svých tělech, spokojených, na sebe naladěných, v kontaktu nejenom se svým tělem, ale i se svým intimním prožíváním, se silou své sexuality. A navzdory tomu, že dnes už se o sexu a orgazmech poměrně dost píše, tak ze své zkušenosti 20 leté, kdy se této práci věnuju i profesně, musím říct, že pořád je stud, zábrany, sebepotlačení, odcizení se v těle, a neschopnost prožívat v těle tak hezky a silně, jak bych si přála nebo přál. Je to tak velké silné téma ve společnosti. A současně, když se naladíme na sebe, když dokážeme znovu cítit svoje tělo a známe, jak se uvolnit, jak si naslouchat, jak prožívat radost v těle, jak využít i sílu své sexuality, tak je nejenom náš intimní život, ale celý náš život násobně krásnější. Já se moc těším, že se s některým z vás uvidím a budu i velmi ráda za sdílení. Tímhle vás moc zdravím a my se za chvilinku budeme fotit s účastníky, takže já se přesunu na jiné místo, tady na Váňově statku. A s vámi se těším na viděnou zase někdy jindy.